Ahoj Pařeně, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje, vítám vás u pondělního stroje času. Dlouho teď nebylo, nebo dlouho minulý týden jsem vynechal, protože jsem byl nemocný, ještě furt jsem, mám marodní, ale už je to se mnou lepší. Takže jsem se rozhodl, že teď udělám ty streamy dva. 5 hodin máme totiž hru, která vyhrála divácký hlasování na Facebooku, nebo na Facebooku, na webu Pařanského ráje, ale hlasovali pro ně zejména diváci na Facebooku ze skupiny Nintendo, který fanoušci jich je nejvíc Nintendo než právě v té skupině. Tam je celkem přes 2500 členů. Já teď pro ně zrovna taky streamuju, je to dvojitý stream, tak vám moc děkuju za vaše hlasování, že tam jsem jim dal zprávičku. Opravdu tam přišlo hodně hlasů a ta plošinovka vyhrála, což je skvělý. No, ještě tam vyhrála Zelda, to bude jako třetí, to dáme někdy jindy. A teď je nový hlasování, nejenom Nintendo, ale i všech ostatních na webu Pařanského ráje. A to bude u závěrka koncem března, takže můžete hlasovat pro další tituly. www.pařanskyraj.cz. Ale teď už zpět k tomu Mariovi. Já zdravím na všechny diváky, co se přišli podívat, jak na YouTube, tak na Facebooku. Srad si prej neudělám ostudu a předvedu pořádnej ten speedrun. Ona ta hra se dá dohrát jako ve speedrunu za 20 minut, jo. Možná ještě jsou teď nějaký rekordy ještě za míň, ale to je něco šílený, jo. To já nevím, jak se s tím popasuju, já jsem zase neměl toho času to trénovat. Wolverkin píše, že to je jeho hra dětství, v podstatě jedna z prvních her, kterou hrál právě na NES konzoli, vedle Contra, to jsem taky hrál. Já jsem neměl to originální Nintendo, já jsem měl to čínskou, takovou napodobeninu tu konzoli a ta měla přeinstalované některé hry. Takže jsem tam měl toho Mária, měl jsem tam to Contra, takový ty, co málo zabírali, tak jsme tam vešli. Ono to sice napsali, že tam je 999 her, ale měli jste těch tam 10 třeba, jo. A to se neustále opakuje, že v podstatě druhý kolo z Mária byla jako další hra, jo. Takže ta hra byla rozdělená na 100. Někteří se úplně opakuje, jste hráli za 100 sami. Že to bylo třeba zrychlený nebo takhle. A udělali z toho hned tisíce, no. Aby se to dobře prodávalo, no. Ale bylo to super, no. Takže zdravím Griffa, Matěje, Rotačáka a Nintendo. Jo, a Nintendo Man přišel z Facebooku. Já jsem řekl, že na YouTube to streamuju ve vyšší kvalitě. Jinak se omlouvám, že teď nám jde akorát opravář na pračku, takže Čivava, náš pupíček se jmenuje, tak bude dost štěkat a možná uslyšíte i pána. Ale bez pračky to dneska nejde. Ale bez streamu taky ne, takže to bude takový bojový stream, ale to nevadí. Já vám něco povím o tom Mariovi, jo. Aby ho nekoust, strach. On je agresivní, takhle malý, ale on, čím je menší, ty psy, tím jsou horší. No nic, já vám ještě hodím tady takhle. A budeme si povídat. Takže správně bez pračky to nejde, píše Nintendo. Jo. A bez Nintendo to ale taky nejde, Nintendo je skvělý. No. Tak, když pátek 13. září roku 1985, to mi bylo 5 let, jo. Kdo z vás byl na světě v té době, v 85. Zahájila firma Nintendo prodej nové hry s názvem Super Mario Bros. Nikdo tehdy netušil, jaký fenomén právě vypouští do světa. Po více než 2 desetiletí až do roku 2009 byl Super Mario nejprodávanější videohrou všech dob a po celém světě se prodalo víc jak 40 milionů kopií. Dnes zná tuto hru téměř každý, dokonce i ten, kdo ji nikdy nehrál. Slavnou se stala i samotná melodie ze hry, která je dílem japonského skladatele Koji Konda. Úspěch Super Maria byl tak veliký, že ji Nintendo v následujících letech portovalo na téměř všechny své konzole. Avšak originální verze z konzolí NES, nebo Nintendo Entertainment System, a Famicom byla v té době japonská verze konzole. Jo. Ono to vyšlo v 85. právě na tyhle ty dvě. Zatímco ta NES, jo, Nintendo Entertainment System konzole, byla pro Severní Ameriku a Evropu, tak Famicom byla pro Japonsko. Takže ta originální verze pro tyhle ty dvě konzole zůstala navždy nepřekonaná.
Ve hře samotné hráč ovládá postavičku Mária, respektive jeho mladšího bratra Luigiho, který se vydal do houbového království zachránit unesenou princeznu Muchomurku. Mario se pohyboval všemi světy zleva doprava, zpátky nikrok, jenom zleva doprava. Až ke hradu s praporem na konci každého levelu. Vyskočením na stožár a stažení vlajky u hlavního nepřítele Bovsra level končil a začínal nový. V důsledku programátorské chyby na konci levelu 3/3 nebo 3/3 bylo možné stožár s praporem přeskočit a ocitnout se v nekonečném světě. O, že bych tam došel, to je daleko 3/3, dojde to. No hele, jak jsem říkal, ty speedruny to mají za 20 minut dohraný celý. Ale oni tam určitě někdy se využijou chyby té hry, že průhledná stěna a takhle, jo. Takže to dohraju rychle, ale je to jakoby, že to není úplně správný hraní, jak má být. Během svého putování se Mario setkal se spoustou nepřátelem z armády toho bovcera, které mohl ničit tím, že jim skočil na hlavu nebo je trefoval ohnivými koulemi, které dokázal metat. Když našel bílou květinku, tečka. Tak. Hubové království, které zlý Bowser začaroval, ukryval totiž množství pokladů, jež mohl Mario na své cestě využít. V některých cihlách se skrývaly houby, které Mariovi pomohly narůst do dvojnásobné velikosti, či přidávaly extra živa. Jiné cihly ukryvaly zmíněné květinky či hvězdy, která Mario učinila na pár vteřin nesmrtelné. A to vám nemusím říkat, to všichni víte, že jo. Mario též cestou sbíral mince, které mohl proměnit nejen v extra body, ale též v extra život. Pokud se mu jich podařilo sebrat rovných 100. No. Takže to je jenom tak stručně o tom Mariovi. Ještě zajímavý je, já vám to pustím jako první, že to není úplně první hra s Mariem, ta z toho 85. Předchází hra Mario Brothers, která je z roku 1983 a to není úplná plošinovka. Jo? No jako dá se chodit 2D, dalo by se říct, ale je to v podstatě jednoúrovňová, kde musíte zabít všechny protivníky. A teprve až o 2 roky později vyšla tahle, která má v podstatě open world, by se dalo říct, skoro jako. Takže na rozdíl od ty původní je tohleto takový prostě megalomanský. No. Tak já vám to ukážu, je to původní, abyste si vzpomněli. No. A Super Mario Bros. Je hra, které nikdo nemůže upřít obrovský vliv na celé průmyslové odvětví. Přisuzuje se jí zásluha na záchranu amerického krachujícího herního trhu ke konci 80. let minulého století. Jedním dechem rovnou nutno dodat, že také jde o záležitost, která téměř 30 let držela světový rekord počtu prodaných kusů. Majitel kopie Super Maria se totiž našlo něco okolo 40 milionů. Z toho důvodu ji snad není třeba obšírně představovat, protože Maria hrál v podstatě téměř každý, kdo s ní přišel do styku s videohrama a tak dále. Ať už šlo o oficiální tu verzi Nintendo nebo nějakou levnou napodobeninu z čínské tržnice. Úkol hry je prostý, porazit toho zlého profesora. No, je to ta plameny plivající ještěrka, má dokonce i své jméno. No, se na to říká správně profesor. No, a píše se tak. A samozřejmě zachrání princeznu. No. Jako vždy, v Zeldě taky musíte zachránit princeznu Zeldu, že jo? Link, tak. Je to od stejného podstatě toho, návrháře. Návrhářem je stejný, ten jako jsme už o něm mluvili, když jsme měli ve Stroj času Zeldu, Shigeru Miyamoto, no a pak ještě s ním dělal ten návrh Takashi Tezuka, tyhle ty dva Japonci. No a jak jsem zmínil, za hudbou stojí Koji Kondo, no, taky světoznámý skladatel na Nintendo, který to... V záplavě nostalgický slz ještě třeba dodat, že hra rozhodně není snadná, no z toho mám trošku obavy. A pokud vám v rukou stále ještě nerozumuje trénink z dob dávno minulých, což už jsem zase zapomněl, tak dokáže přinutit nervy k pořádnému pochodu. O to smutnější to je, když se člověk uvědomí, že světový rekord v rychlosti průchodu hry je momentálně něco kolem 20 minut. Tak. A to je asi tak stručně o Mariovi. Snad vám to stačilo.
Co píše Pavlík? Jaj, tak vy jste teda vyloženě kupovali zajíce v pytli. To u nás byl prodavač tak solidní a vždycky zapnul televizi a nechal mě chvilku hrát, jo. Jo, vy jste tady psali, jak jste si kupovali ty hry na kazetách. Že jste v podstatě nevěděli, co hru, tam jste viděli obrázek a to bylo všechno, že jo. A teď jste doufali, že to vás bude bavit, že to nebylo nějaký, že to bude fungovat, protože ne všechny ty hry a většina z nich byla třeba jako prostě imitace, jo. Že to nebyly originální a pak mohli mít nějakou vadu i v té hře, třeba. No. Tady Wolverkamp píše, co opravdu musel spolíhat na obrázky, no. Ray Studio Dan píše, že doteď hraje na Nintendo a i po těch letech je to furt pecka. A těm obrázkům se opravdu nedalo věřit. To je jasný, ne? Tak to se prodává. Hele, vy tam máte to, já vám to zesvětlím. A jak to budu hrát? Budu to hrát tak, že to budu hrát v podstatě přes Nintendo Switch, jo. Protože určitě to, ty, který mají Nintendo Switch, tak to ví, ale spousta z vás to možná neví, že Nintendo udělalo novou službu, to je to, no, novou službu už existuje pár měsíců, je to v podstatě Nintendo Online a to vám umožňuje nejenom hrát online hry, ale navíc vám přidávají postupně, rozšiřuje se to, sice těch titulů není moc, ale přes online můžete hrát i v podstatě retro hry. Je tam emulace konzole NES, právě Nintendo Entertainment System. A navíc to je právě, aby to mělo význam s tím multiplayerem, proč vám to dávají ten retro program do ty služby multiplayerový, že to můžete hrát takhle na dálku přes mulťák ještě s někým. Jak máte třeba, že dva hráče, jo, tak to můžete hrát takhle, vlastně spolu na dálku. A to je super, to je dobrý nápad, skvělej. Jo. Některé hry jsou, že jeden nejdřív umře, pak hraje ten druhý, některé jsou, že hrajete třeba i spolu, že jste na jedné obrazovce. Ale skvělý, že to takhle vymysleli. A já to právě budu hrát z toho emulátoru, který je v podstatě shodný s tou originální verzí. To je jenom, aby na upřesnění. Tím pádem to budu hrát i na ovladači, já to mám připojený přes USB, ale to je bezdrátový. Je to ten Pro Controller na Switch. Tak to je tak do začátku a už bych se asi do toho mohl pustit, ne? Takže jeden hráč. Svět 1/1. Jsem se nacvičil, jak skáču. Ještě vám dám full screen a jdeme na věc. Kdyby byly technické problémy, napište. Tak na hlavu skočit. Tady bych měl, ano, zvětším se. Co ta hudba navozuje u vás ty vzpomínkový nostalgický emoce? A teď jsem instalátor bílým. Dostal jsem extra život. Já si to akorát na sluchátku asi stiším tu hudbu. Vám to zůstává stejně. Hraje mi to moc nahlas do sluchátek. Ono chvíle to poslouchá dál, jako teda. Ta midi hudba jako není špatná, ale... Ale teď tě můžu zabít vlastně. Teď můžu co nejrychleji. Teď jsem vraždící monstrum. Zatím dobrý, zatím jsem v žádný životy nepřišel. Já možná můžu vlít si dolů, to se dalo... Teď to nejde, sakra. Bych tlačil víc, tak možná vytlačím bobek, ale určitě bych se nedostal dolů. Někde to jde, ale... A tady už máme konec úrovně. Tady jsem se v prvním tom nikdy nenaučil skočit na to, já nevím jak. Já tam... Prostě nedoskočím, to bych to nedal. A teď už se můžu vrátit. Tak teď skočím takhle aspoň, 400 bodů. Takový velký skok se mi někdy, spadl jsem vždycky dolů. Nevím, to bych musel mě lítat. Dá se to? Tady píše best soundtrack ever. Jo, nejlepší soundtrack. Jo, je to dobrý. To. Ale jako neposlouchal bych toho metodu v MP3, se tohle to zrovna. Kytička, další kytička, jelikož už je kytička navíc, tak mi to dalo jenom 1000 bodů.
Ty vole. A Mario je trpaslík. To jsem si pomohl. No tak když získám 100 zlatáčků, tak dostanu taky nějaký special. To jsem říkal. Já zabiju jednoho a pak zabiju tím druhým. Ah. Dobrá, dobrá vychytávka. Zase mám výhodu, že jsem malý, že se protáhnu tímhletím. Jo. Vezmem penízky. Jsou dva. Tam nedoskočí. Možná když se... Víc. Rosto? Ne. A takhle? Takhle ty můžu vzít taky, ze spoda. Já to fakt hraju po x letech, já jsem to jako nehrál. Přiznám se. Naposled jsem to hrál asi v 10, ty vole. To je ostuda. Tak teď skočíme na tohle. Dobrý. A dolů. Zvládl jsem to. A tady už bude další vlajka. Nebude? Bude. No, nedoskočím tam. Neumím to. Tak takhle aspoň. Furt lepší než nic. 400 bude jaký dobrý. Teď se kouknu. Tady. Tady Roland píše, že si pamatá, kdy to asi hrál, že měl něco na Super Nintendo, a to píše na Switch, no. To možná zjistí, že začne hudba hrát rychleji, no hudba se zrychluje a celý to potom bude rychlejší, že jo? Každá úroveň je potom náročnější. Jde mi to líp než tenkrát, teda musím říct to. Takhle daleko jsem možná nikdy nedošel, Mario. Já jsem hráč. Tak... Ale nechci spadnout dolů. Ty. To bych tam ty penízky, no, nějaký jsem tam nechal. Je mi líto, když přijdu o penízky. Teď mu skočím na hlavu. Vyšlo to. A je dobrý na tím třeba. Zase. Jo? Ty jo, zase ze spoda. Máte nějakou fintu, jak skočit na tu nejvyšší kouličku nahoře? Rozběhnout se a běžet rychle a pak vyskočit? To na to budu muset přijít. Mně to nikdy nešlo teda, to. Ty vole, já chtěl kytičku a takhle to dopadlo. A už jsem zase velký aspoň. Ještě chvíli počkám. Já to nestihnu, no to je rychlý. Teď. A rychle, dobrý. Nesmím být tak posraný. Se dá zvládnout. Pro sprint máš speciální tlačítko. Aha, tak je to sprint. Dobře. Na to budu muset přijít ten sprint. Ne! A to se pokazilo. Radí. Počkej, jak je ten sprint? Zkusím. Není tohle ten sprint? Jo, asi jo. Asi je to druhý tlačítko vedle ten sprint. Ne. Že já tam furt se snažím to sebrat. A vám se mi to povede. Teď kejsnu tady v téhle ty lokaci. Tahle už je těžká. No a koule mi spadla. Já spadnu. Ty. Game over? Ne. Hodíme minci, budeme pokračovat. To budu hrát zase od začátku. To hrál od začátku, to se nedá, tam se vždycky dalo. Tak ještě jednou já to musím udělat, tu lokaci.
Ježiš. To musím dát. Já vím, že se dalo vždycky pokračovat něco. To nějaký těžký, ne? Ale já můžu střílet. Zavraždí mi. Skvělý. Tak já to zkusím tím sprintem potom. Jestli se mi to podaří, se tam... No! Ne! A tak odsaď aspoň sprintem. Protože to neběží moc rychle. Tak se skáču. Ne. Já to nedávám, ty vole. Musíš... Na začátku, já tomu hrál celý den, abych dostal k tomu velkému busovi a jo, a tam mě zabil a zase od začátku. Fakt jo, to musím jít od začátku, když znamená. Tyva, tak ty jsi došel až k tomu hlavnímu bosovi a normálně jsi zemřel a musel z toho hrát zase od začátku. To by mě jeblo z toho. To dostanu tiscovku. To je těžká. Ale oni dají potom extra životy navíc, ne? Někde třeba, se dají seba. Kašlu na mince, já si potřebuji tam dát. Postřílím vás všechny. Je to bude komplikovaný. Já se dostanu takhle. Si udělám nějakou skulenku. Tak teď už se asi nahoru nedostanu. Přestřelíme ho. Dá se jít dolů? Dá? Co tady mám? O, království mincí. Teď se napakuju. Tady v tom podzemí zkus skočit úplně nahoru a proběhneš to. Fakt jo. Já to zkusím. Někde kde to půjde. Jsi to zkrátil. Hele, jsem nahoře. To jsi myslel, že jo? Hele, zónu, jakou si vyberu? Kterou zónu mám vzít? Poraďte mi, já to neznám. Tyjo, já jsem se dostal do nějaký zóny. Ahoj Rudo, říkal jsi mi, že mi napíšeš na mail a nic. Jo, George, ohledně těch triček, že jo, jsi myslel. Tak už ten obchod jede. Jo, obchod.paranskyraj.cz, můžeš si pořídit čiltovku, trička, budou i mikiny. Tak jo, tak vidíš, hlavně si na to přišel. Jo jo, tak já jdu rychle do Štyrky, nebo by mi utekl čas. Jsem ve Štyrce, to je svět 4/1, já jsem to přeskočil. Ježiš, tady nějaký Ježíšek hází bomby, co to je? Ty vole, ten vykukující. To z mráčku. To nebude Ježíš, to bude nějaký nepřítel. Máme nějakého nepřátelé tohle. Tomu budu muset celou dobu uhýbat? Asi jo. To já si toho vůbec nepamatuju. Já ho zabiju. Já se dostanu vejš. Ty jo, teď on zabil mě. A možná, že by šel zabít. Ne! Oh. Jo, dobře, kouknu na to, díky. Jo, tak vy... chceš to napsat do toho a... Je tam video o tom, že je ten shop. Když se koukneš mezi pařanský videa, tak to najdeš. Udělal jsem na to. Ježišmane. Kolik životů mám ještě? Už moc ne. Já to nechci hrát zase od začátku. To se bojím. Teď to nevyleze, že? No. To radši jdu dál. Zkusím jít co nejdál. Ale chtěl bych být velký.
Tady bych se možná mohl. Jsem obklíčen. Ne! To je tak tak. Já chci život. To bylo jen tak tak. Mama se poslední život. Co myslím? A ten song, když umřeš, ten se k tobě hodí. Mohl bys ho pouštět v každé hře, když umřeš. Jako speciál. Já to musím dát ještě jednou. Naposled, hele, poslední. Je to... Musím dojít dál, ty, to nejde. To. No celou dobu to jde v pohodě a potom zákys a hned smrt za smrti. Tak jak jsem teď, jak byl ten světový rekord, tak hráli na těch arkáde automatech, taky. Celou dobu samý životy měli a potom přijde zóna a to překoná, to už pak jdou ty životy strašně rychle jdou. Teď v R-Type to hrálo. Světový rekord byl 500 000, oni nahráli 1,5 milionu. O milion dali víc než největší rekord má. Tak, takhle asi někdy se nevypracuju ve hrách. No. Tak když budete hrát jednu hru celý život, tak se můžete stát potom mistři světa třeba. Můžu jít dolů? Já budu střílet. Co tady, dá se to zkrátit? Nedá. Bych si to zkrátil rovnou k ty vlajce. Já tam zkusím sváně vyskočit. Nestihl jsem. Tak ještě takhle. Doběhnou. O! Nevím. Možná, že by se to dalo. Moc váháš, musíš utíkat, uzikat. Si napsal, ale utíkat. Víme, pak se super. Jo, budu uzikat. Budu se snažit víc jít dopředu. Nezdržovat se volovinama. Abych došel co nejdál. Jo? Uděláme takový ten speedrun. Jo? Když se budu tady zdržovat moc, tak to dopadne akorát natáhnu bačko. Nemusím jít všechny zlaťáky, ale potřebuji se dostat co nejdál. No a už moment se nedostanu znovu. Já zkusím to zase, si to zkrátit. Mě štve, že přijdu o všechny životy, že jsem zase malinkatej. Kdyby mě zmenšili jenom o tu jednu úroveň a oni mi seberou všechno. Mě nechá jako trpaslíka. Ne, co tam s tím šašem děláš? Poslední život, to není možný. Tak se mi dařilo. A mě jsem říkal, že se budu snažit dopředu. Tak, to máš za to. Dvakrát mě zabil. Teď nevyleze, když jsem u toho, tak nevyleze. Kašlu na mě. Tady se musím dostat nahoru. Potom. Tak. Skočí! Dobrý. Tak to se povedlo. Vezmeme tu zónu 3. Já vzal 2. Já hned měl šipku dolů. To nevadí. Tak jsem ve druhý. Jsem ve druhý, já jsem zase. Hele, já to musím dát ještě jedno. To nejde. Poslední. Opravdu. Je to hrozně návyk, abych byl fakt schopen to hrát celý den? Já jsem doufal, že někam dojdu. Co? Čekali, tak to furt si pán.
Dá se vlít dolů a budu zkoušet, někde se dá. Je tady. A tady se dá. No, tak krásně. Musím na to soustředit. To tak tam vyskočí. Přemýšlím. No! Teď! 800! To je lepší než 400. A kdybych to udělal z vejšky, povedlo se mi, tak bych tam možná vyskočil. Teď to bylo trošku z rozběhem. Mám 20 000 bodů. Nebo nevypadl stream? Stop pauznu. Ale vypadl internet, no. Tak když vypadne, tak nejsem. No. Ale teď už jsem, tak budeme doufat, že to bude fungovat. Já jsem z toho pauzl, zrovna jsem ve světě 1.2, takový napínavý to je. Já musím dojít co nejdál, oni mi to, pohoda, rudé zpátky, tak jo. Tak já pokračuju, jo. Pokračujeme. Snad vám všechno běží a jdeme na věc. Dobrý, 2:1. Já bych tomu opraváři praček moc nedůvěřil, Bůh ví, co tam dělá. Víš, že mě taky napadlo. Tohle. A já jsem si říkal, a co může opravář praček dělat s internetem? Asi nic. A. Byla střílet. Akorát blbý mě se to video na YouTube potom rozdělí, když je výpadek delší než minuta. Takže já to budu muset nejspíš spojit to video a nahrát tam znovu potom. Což mě štve. To už tam nebude zachovaný ten váš chat. To nedá nic dělat. Tak, teď můžu jít dolů. Napakuju se. Tady břišní tanečník má zaplou hru a zapomněl si vypnout YouTube a teď to začal mluvit a začal panikařit, že má halucinace, jo. Ježišmar. Zkus to vzít horem. Horem to vzít, jo. Já to půjdu zase nahoru tudyhle, jako předtím. Břišní taneček má halucinace. Vezmu tu čtvrtou. To budu nejdál, to je svět tu čtvrtý. A chci dojít k tomu hlavnímu nepřáteli. Plivající ještě se nebo co tam. Nebudu se to moc zdržovat. Já ho stejně asi nesejmu. Teď se budu snažit před ním utíct. Ne! Jsem ten paslíček! Wow, vlajka. Ne? Bude? Bude. A vyskočit! 2000, to už je pěkný. Nebudou ti rudokábel přes koupelnou. Sousedům takhle například měně okna a v zápol boje jim ufykly internety kabel. Tak bacha na to. Vede! To
se může stát cokoliv. Na Facebooku Mikuláš Tuček dal fotku, jak jeho internet se na chalupě nebo kde je vedený přes kabel, který je, se o něj opírá spadlej strom. A už je jenom otázka, prej, kde mu ten internet ještě dlouho bude běžet. Jo, vyfotil to. To bylo taky strašidelné. To je ještě horší než tohle. Já to nevyskočím. Že já jsem se snažil skákat takhle daleko. Ještě mám život. Teď to nejsem zkazil. Ježišmarja. No, a co já s nima udělám? Já to nedám. Jak je moc? Dobrý. Wow. Dal jsem. Teď bych potřeboval velký život. Velký život. Ten na ten bude velký. Bude. No, a on musí jít na druhou stranu. Ty. To bude jen takhle. Já mám hrůzu úplně. Dolít nemůžu. Teď to sejmu a ono to pojede a zabije mě to. Takhle jsem si to řekl a ono se to stalo. Je tam houba, skoč než vylezeš nahoru. No, už jsem vylezl nahoru až moc, do nebička. Já to ještě musím dát jednou. To je tak návykový. Já jsem říkal, že to je poslední, a zase byl výpadek, tak tento ospravedlňuje, že to dám ještě jedno. Musím dojít ještě dál. Si nemůžu udělat tady ostudu přece. Mariovi nikam nedošel. Budeme střílet. Tak, tady máš pořádnou dávku. Olova. Tisícovka. Dobrý peníze. Můžu dolů? Tady ne. Tak, zkusím nějaký super výskok. Já se to musím naučit. Na prd. To přece nemůže být tak těžký, dohrál jsem to i na mobilu, přes emulátor. No jo, tak na mobilu, to dohraje každý. tak emulátor je taky shodný, že jo? Já teď v podstatě hraju taky emulátor. A přes mobil je to naopak těžší, protože ty jsi to hrál na dotykáči. Já mám aspoň reálný tlačítka. Co máme zase prašulky? Jo, to bude jen tak tak. Wow, výjimečně jsem se dostal nahoru. Málo kde se to povede. Tak, to se prášule. Moje oblíbený. Až jich budu mít 100, tak... Uper jsem půlce. Mě pak přijde nějaký život třeba. Moje oblíbený. Dotaz, kde bych se našel takhle plynulou verzi? Našel. Moje starý Nintendo už nefachá a přes prohlížeče zadrhává.
No, pořiď si Nintendo Switch. To je nejlepší věc, co můžeš udělat. To je výkonný, to je Tegra. To je to v podstatě jede na Tegře ta grafika. To je mazec. Já hraju totiž na Switchi, já jsem to říkal na začátku, přes ten emulátor online, v rámci služby Nintendo Online. Já vám to pak ještě ukážu, jak to vypadá. Jo, já jsem vám ještě slíbil, tak to dáme na závěr, toho původního Mária, že vám ukážu. Z roku 83. Teď hrajeme ten, co vyhrá vaše hlasování, to je ten Super Mario Bros. A ten je z roku 85. Ale není to první Mario vůbec, první Mario byl 2 roky předtím. To vám chci ukázat. Tak až zemřu, tak dáme tam toho. No, ale já se budu snažit dojít co nejdál teda. Já se jen tak nevzdám. Ty vole. To mohla... To, že zrovna vylezla ta kytka. Jak naschvál. Celou dobu byla zalezlá. Čekala na to. Cítila maso. A dobrý, tenhle level už budu mít. A když to udělám nějak s rozběhem? No, 800 jenom. Tady až píše, když je řeč o Nintendo Switch, rozhodl jsem se nakonec pro Xbox. Viděl jsem, co má vyjít na Switch a samé mobilní hry, čekal jsem něco teda jiného. No, jsou tam hodně indie hry, no, na Switchi. Ale teď bylo oznámený Nintendo Direct exkluzivky a má vyjít nová Zelda, no nová Zelda. V podstatě je to remake. Já mám pocit, že to je remake, že to vyšlo na ty staré konzole. Ty vole, já to... Poslední život. To tam šlo zkazit. To nesmím zkazit, já tady zase chcípnu. Dobrý. To mostové, prosím. Ježi, zase ty tři. Tak jdeme na věc. Jednou, dvakrát. Kolezi! Já to nedávám, hoši, je to na mě moc těžký. Už jsem moc starý na tyhle ty hry. Ale ještě vám chci ukázat jednu. To znamená, já teď z toho vyskočím. Dáme tohle. Jo. A tohle, co vidíte, to jsou všechno, přidávají je tam. A to je všechno v aplikaci toho Nintendo Online. Hele, nový, to tam teď přidali. Co můžete kouknout, co všechno novýho tam máme. Super Mario 2, to je úžasný. Metroid, Kirby, tyhle. Tohle všechno vám dám příště do hlasování, až bude nový hlasování obnovený od března. Tam vždycky, když skončí hlasování, přidám. Tak budou přidany všechny z tyhle ty retro sekce. Takže budete moci hlasovat. A hlasujte www.paranskeraj.cz, tam máte sekci hlasování. A ty, kteří vyhrajou a získají nejvíc hlasů, se potom v pondělí strojem času streamujou. Takže já jsem hrál tohohle toho Mária. Jo? To byl ten, který vyhrál vaše hlasování. Jo. Můj čas, 1 hodina 34 minut. No. Já jsem si malinko zkusil trénovat předtím. Spíš nastavoval jsem si to. No. Ale nehrál jsem. No. Takže to je můj celkový čas odehraný. No a teď vám chci ukázat tohodle. A to je originální původní Mario. První, co kdy vzniklo. No, a máte tam rok 1983. No. A to se hraje trošku jinak. Jak jsem říkal, to není taková úplně plošinovka. To je totiž taková jedna obrazovková plošinovka, by se dalo říct. Já mám totiž za úkol, jim se neskáče na hlavu, kdybych jim skočil na hlavu, tak mě zabijou. Ty vole, mě už zabili teďko. Hraju to já vůbec? Mě to nějak nereagovalo. Hraju. Já je musím sejmout. A sejmu je takhle, ze spoda. Teď jsou, já je v podstatě jakoby na chvíli vyautuju, se vezmu tu minci a potom je můžu dostat. Tak,
A když na ně skočím znovu ze spoda, tak zase se ožijou. To je jenom dočasný. A je takhle. Musím všechny nepřátelé a jak dostanu dva, tak se to stává těžší. Zrychluje se to. Začnou plivat nějaký blivajzy zelený, který mě teď dostali. No, ty jo. A nedá se jim skočit na hlavu, zatímco klasickým, ještě jednou to dám. Jim skočíte na hlavu a zabijete, tady to musíte dělat ze spoda. Když to budete dělat z vrchu, tak vám to ubere život. No. Da, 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 da. To je známá skladba. Odkud to je? Nebudu vzpomínat. No to je přece malá noční hudba od Mozarta. Já to nevyskočím. Už. No tam zrovna musel přijít. Tak ještě jedno. Já je musím dostat všechny. To je pravý Mario teď. První. Tady vznikl ten koncept, který podpřidali. A můžu takhle odbouknout. Hele, a teď jsem je všechny dostal. Krásný. Všechny jsou kaput. A mám druhý kolo. Tak jsem to dal. Všechny jsem oddělal. A to bude ale těžší teďko. To neskočí. No dobrý. Sejmul jsem ho. Ne. Masakra. Ale ještě mám životy. On musí spadnout na něj. Ještě jednou to ne. Naposled, poslední hra. Tohle mi taky nejde moc. Tě. Dohrál to někdo tohle? Hrál někdo klasickýho Mária? A ten už je tam mrtvý, ten už tam volá. Pomoc! Já tě jdu zachránit. Tak. Bo jen tak, ale mě se jmu tam. Ježiš, z druhé strany mě dostala. To těžká hra. No, tady máte důkaz, že na hlavu se jim skákat nedá. No. A tady musím vyčkat totiž. Já jsem se spustil a spadl jsem přímo na ně. Musím vyčkat, až to bude bezpečný. Potom tam můžu jít. Ty, já jsem zase skočil na hlavu, to byla se moje smrt. Ještě jednou to dám. Ještě jednou naposled. To je taky hra, kterou byste mohli hrát celý den. Furt. Ještě jednou, teď už se mi to povede a furt byste hrál. To jsou takový ty nekonečné hry. Běží vám jinak stream? Já ani nevím, jestli vám běží. Já vypadá, že jo, snad. Já tam mám 0 diváků, tak doufám, že nějaký jsou. To nějaká chyba zbyt. Tak já vás teď sejmu. Oba. A on mě napadne z druhé strany. Já se to tady ještě tak refreshnu. Jo, jde to. A nula diváků, to mám vidět. Tak, jdeme. Už vidím, je vás 16, já jsem si to musel obnovit. Prohlíž. Tak, to je poslední. A budu v druhém levelu. 800 bodů, krásný. Znáte někdo tohohle Mária? To asi moc lidí nezná. Že jo? Já jsem ho mohl bouknout nahoře. Ježiš. Teď ti dám. Tak. Dobrý. To je blbý. Teď jdu na mě, musím to načasovat. Tak. Dobře. Minci. Jsi to! Pomyšel naproti. Poslední. Toho musím dát. Poslední. A on je rychlej. Ten je rychlej. Teď mě bude honit. Celou dobu mě bude honit. Počkej, já se to musím načasovat. Kde spadne? Kudy půjde? Tam mě něco sejmulo. Ty jo, já jsem byl blízko, už jsem ho mohl dát. Hele, úplně naposled. A fakt teď přicám, to je poslední hra.
Já to musím dát. Do ty třetího aspoň se podívám. Jsem mohl sejmout, tak. Vezmem ho. Minci. Já je můžu brát i tak, že ze spoda. Ježiš, a už to začíná. Zelený plazmy na mě. To mám rád. Tak. A teď to dostanu. A mám to. Druhý kolo. Pošetřit si ten power block. Jo. Ten je dobrý, že když do něj bouchnu, tak je to vlastně taky položí na záda. Tohodle. Tohodle. No, už jich moc není. Minci. Toho. Tyjo, a tenhle ten je moc rychlej. Ten mě bude honit! Celou dobu mě bude honit. Dobrý, už zmizel. Kudy půjde? On půjde tudy? Ježiš, mě tam něco simulovalo. Já na to nekoukám, ono to vypadá jako mince. Ale je to ohnivý. A mě to oddělalo. Na tom si musím dávat majzla. Mě to oddělalo. On půjde teď takhle a teď vyleze tudy. A teď ho sejmu. Tak. Ty, dobrý. Skoč nahoru, rychle skoč. Je to tam! Došel jsem do třetího kola. Test mých dovedností, jo. Musím stihnout časovým co nejrychleji. Všechny. To asi nestihnu, ty vole. Nejsem tak dobrý. Trvá mi to. Ještě jeden. Všechno. Nestihl jsem ten poslední. Ale ne. Žádný bonus jsem nedostal. A máme čtvrtý. Máme tady raky. Koukám, že na raky se musí trošku jinak. Na ty raky budu muset jinudy. Asi dvakrát ze spoda. Jednou jim to nestačí. Ty jsou těžší. Utic. Ne, honí zase. Jo, dvakrát se musí. A potom ho můžu teprve sejmout. Až se zastaví. To je hodně těžký. No to jsem nestihl. Sakra, konec hry. Tak radci mě dostali. A to jsem ve znamení raka přitom. Tak jo. Nebuď taková zlatokopka a ber jen želváky. Jo. Donkey Kong tam se asi taky objevil nejdřív. Jo, tady jsou i úplně ty nejstarší retro klasiky, takže je tam i ten úplně původní Donkey. A ten vypadal taky takhle. Když se dáme výběr těch her, tak ten původní tu tady někdo taky bude. Ten starý. Já si ho najdu tady. Tady, originál. To, já vám můžu ukázat, jak vypadá. Jsme 81. rok, to znamená, že se přesouváme ještě víc do minulosti, to mi byl jeden rok. A to je úplně první Donkey Kong. Víte, je to taky jednoobrázková úrovňová záležitost. Jako jednoobrazovková, ne obrázková. Máme jednu obrazovku. A to neumím vůbec hrát, ale to nevím, jak se to hraje. To nemá ani zvuky žádný. Tady máchám s tím. To mě vraždí. Hraju to vůbec? Asi teď to začnu hrát. Teď to hraju. To jsem ještě nehrál. A já už myslel, že hraju. Takhle se to hraje. Ježišmarja. A vypadá jako Mario. To je Mario. A tady někdo psal, že se úplně Mario poprvé objevil v Donkey Kongu. Tak to je úplně první Mario.
Tak díky, že jste nám to takhle osvětlil. Máš pravdu, Donkey Kong je ten nahoře, ta opice. A za Mario hrajete. Tak to je 81. rok, no vidíš, že jsi mě opravil, já jsem říkal, že první Mario byl v 83. Mario Brothers, není to pravda. By mě potom někdo tady na streamu to, že já tady vytvářím nějaký ty nesmysly. Matu lidí. Tak, já se musím dostat nahoru k té opici a zachránit totiž tu princeznu. Jo. No a co jako? Já tomu neuteču ty kouly. Já to musím stihnout, vy? Jsem rád, že si to ukázal, píše Wolverky. No, tak já ale ještě jednou tohle musím dát. Prvního Mária, za prvního Mária se musím zahrát. Tak jdeme na věc. Tohle si pamatuju, to bylo i v arkáde automatech, těch úplně nejstarších. To se dalo taky hrát na automatech. Dá se to nějak? Hele, oni jdou dolů? Já to musím vypočítat, oni jdou potom, když je tam žebřík, tak jdou po žebříku. A když je přerušený, tak jdou rovně. To se nedá vypočítat. Tohle už není. Kladivo, že jo? To kladivo mám používat. Počkej, jak jsem to dělal? Já nevím, jak používat to kladivo. To bylo v tom... Ne, to není. Já můžu skákat, kvůra. Tak já to přeskočím. Přeskočit tam můžu. Máš to přeskakovat a rozmlátit palicí. Tak já můžu jenom skákat. Já to budu přeskakovat. Zkusím. To jsou zvuky. Ta. Já teď to přeskočím. Tyva, to se nedá. Já to nestihlu. To už je konec, že jo? Ještě jednou. Teď už víme, že budeme to přeskakovat. Rozmlátit palici. Palice mi nejde dá. Možná, že ji dostanu až časem. Jo, já si musím sebrat, ty paličky tam visí. Jak, když se dostanu k ty palici, tak dostanu paličku. Jo, vidíte tam ty paličky. Ale jakož já ještě... Tyjo. Jsem se snažil skákat, ale koule je rychlejší. Já vezmu tu paličku. Jdu na tu paličku. Co to stěhnul? Tak, palici. Tyjo. Povedlo se, já jsem to rozmlátil. Druhou jsem rozmlátil. Tyjo. Tak teď to bude zábavný. Další. Já už nemám palici, ta palice je jenom omezená. Ne, já myslím, že ji mám na furt. Ta palice není na věčnost. Já nevím. Tak já jdu pro tu palici a musím jít dopředu rychle, nemůžu tam. Já jsem si myslel, že to pohodě. Postupně budu pomalinku postupovat. A ne. Ta. Já nemůžu jít nahoru s tou palicí. Tak rychle nahoru teď. S tou palicí se nedá chodit nahoru, ale to je jenom pro tu úroveň. Mně to přijde, že Ruda hraje úplně stejně jako Metro. Fakt jo? A jak jsem hrál to Metro, ty? Tady bohužel není obtížnost čtenář, ale to by se teď hodilo. Jo, Metro, tu první díl Metro Exodus, no, to bylo teda něco. Ale to mělo víc faktorů, já jsem měl Codeine, ten snižuje ty reakční schopnosti, potom jsem hrál na Gamepadu, to se taky hůř smíří. Teď hraju na Gamepadu taky. Tyhle ty hry jsou na Gamepad dělaný, ale když hrajete střílečku na Gamepad a ještě když máte sníženou FPS, protože tam byly propady snímkové a to mě blbě nastavené, tak to potom jasný, že to nejste schopni zamířit nic.
Tak jak snad se vám dnešní retro líbilo? Vyzkoušeli jsme vlastně tři hry. Vyzkoušeli jsme jak to Super Mario Bros., tak jsme vyzkoušeli klasického Mario Bros. A vyzkoušeli jsme i tady Donkey Konga původního prvního, kde jsme zjistili, že ten Mario tady byl fakt poprvé. A já jsem si pak vzpomněl, protože to někde i psali na Wikipedii, to někde bylo, že poprvé se objevil v této hře. Ještě neměl vlastní hru, byl tam jenom jako taková postavička, za kterou jste hráli, ale pořádná Mario s jeho jménem v názvu byly až ty pozdější. Já vám moc děkuji za sledování, mějte se krásně a zdar sa pář.